Dámy a pánové, v minulém videu jsme si vyzkoušeli, jaký to je, když na nás přijde uprostřed noci gigantický, ničivý, násilný tornádo. Působí, že se řítí přímo na nás. Protože to mám přímo za oknem. O, moje dveře! Mě to vzalo dveře! A zanechalo to tady takovouhle paseku, poničená celá krajina. Jakože je to tady dost brutální, přišli jsme skoro o všechno, co jsme měli. Každopádně tornáda nejsou jediný jev, který tenhle ten mod přidává. Například tady máme ledový bouře, kroupový bouře a všechno ledový, co se k tady tomu váže, tak si dneska vyzkoušíme. Wow, co dírka. Akorát tohle je sice krásný, ale nemyslím si, že je to plnohodnotný ledový biom. Já bych to chtěl fakt v takových těch mrazivých planinách. Našel jsem vesničku. To je tady taková, je fakt krásná. To by byla strašná smůla, kdyby se jí něco... O ne, kámo, to je hrozná smůla. To mě tak strašně mrzí. Nebojte, já jsem ty villagery předtím pojistil, jo? Já jsem jim zaplatil plnohodnotné pojištění. Jenom zajímalo, jak vypadá vesnička po tom, co jí napadne tornádo. OK, to je ještě předtím, než začneme experimentovat s ledovejma entitama. Jinak fun fact, tohle je tornádo síly EF3. Vy můžete vyvolávat tornáda s různou sílou. Samozřejmě se vám objevují přirozeně, ale tenhle moment to stejně už dávno není prostě klasický survival gameplay. A ty vole, to tornádo tu vesnici fakt nenávidí, ono je pořád na jednom místě. Tak jo, počkej, pojďme se podívat. Wow, můj bože. Koukejte na ty baráky, co z nich zbylo. Hele, postel, nice, to se bude hodit. Oh, wow, tak to nevím, jestli vám pojišťovna k něčemu vůbec bude. Koukejte, tohle je zrovna barák, který ještě žije. Jak to prostě postupně odlupuje, ne? Kámo, to je, když lískáte prostě oříšky. Wow, tak to je brutál, ale ledový iglu stojí. Ono totiž teda ty tornáda, mám takový pocit, že působí jenom na nějaký bloky. Hledal jsem si schválně survival a jestli mě tady to ubrání. Jo, už mě to se snaží vysát, ale vypadá to, že fakt jako ledovej domeček, ty vole, a to vypadá neskutečně tenhle ten pohled z okna. Wow, já nemůžu věřit tomu, že fakt nejlepší tornádo hra, kterou jsem kdy hrál, tak je v Minecraftu. To je něco, hej. Počkej, a teďko, by the way, se mě to snaží vycucnout ven z tohohle baráčku. Já měl bych se fakt pevně držet postela. Naštěstí v tady tom světě jsem bůh, takže můžeme ty bouřky prostě jednoduše, můžu rozpustit tornádo, řeknu mu, hej, tvoje práce tady je hotová. Takže, co tady zbylo po té vesničce? Oh, to je brutál. Hoši, tak tohle jsem vám udělat nechtěl. Je tady někdo přeživší? Zajímá mě, je tady nějaký villager, který to postaví zpátky? Nevypadá to, kámo. Oni někde budou, ale. Hej, já se fakt strašně omlouvám, že jsem vám tohle to udělal. To je opovršení hodné chování ode mě. Oh, ale zbylo jen tady bedna, co můžu vylutit. Let's go. No každopádně, přemýšlím, kde si dáme naší první ledovou bouři. Tam mě zajímá, jak bude vypadat, jak moc velká apokalypsa to bude. Tahle vesnička na to zrovna možná byl docela dobrý nápad. Takže budu muset najít nějakou jinou ledovou bouři, super. No a říkám si, že tato vesnička uprostřed ledových plání bude úplně ideální testovací cíl na nový druh bouřky. Jak já mám, nechoď ven, jsou tam pavouci a brzo zabijací bouřky. Uvidíme, jestli tu bouřku dokážu přežít v jejich vesnici. Myslím si, že už mám tušení, kam se uklidíme. Každopádně pro jistotu je tady varujeme předtím. Vstáváme. Takže teďko by tady velmi brzy měla začít bouřka, ale ledová, dámy a pánové, o ne, já mám pozornost. OK, goleme, prosím, dělej něco. Tady práci, kámo. OK, děkuju, hodnej. Případně, jo, tahle bouřka nevypadá, že by mě někam zatím odnášela. Vypadá to jenom jako trošku, že vám v tom umrznou gule, ale to je docela v pohodě. Musíme k tomu ještě přidat kroupy. OK, to už vypadá... Oh, shit! OK, oni tady seriózně padají kroupy teďko? Proč jsem slyšel explozi? Já to byl jenom creeper, doufám, že jo. Hej, goleme, prosím. Halo, chraně. Tady naštěstí ze železa, mám pocit, že toho by tornádo jen tak neukradlo. A teda kroupy vypadají, že vás úplně nezraňujou. Sice jako vidíte sotva na krok. Já se jdu schovat někomu domů. Dobrej, můžu tady chvilku, ne, ty nemáš okna, já se na to chci dívat. Já vím, že to je náročný vode se mnou, jo. No a jako hele, bouřka je to ukázková, neříkám nic. Je to fakt jako promakaný a fakt z toho máte ten vibe. Ale nezabíjí vás to, což je prostě trošku shame. Děkuju, kámo, děkuju, že mě chráníš, až Bores, tady máš odměnu. A OK, tato bouřka. Ne, počkej, já jsem klouzal na tom ledu jenom. OK, tak to se mnou ani nehejbe, no. Docela nuda, musím říct. Ty ale, hele, koukej, jsem na válu, to jsem hromadu sněhu, to je cool. Kámo?
Máš tady creepera, to by to je úplně jedno. No, vzhledem k tomu, že tohle to nic nedělá, tak dámy a pánové, pojďme se za prvý vzdálit, je číča. Já chci totiž vidět, jak ta bouřka vypadá z dálky, jakoby kde prostě končí. Ale fakt mám pocit, že běžím v závějích a že mi jde strašně moc o život, to je dobrý. Ok, jak to vypadá, že z té bouřky se úplně dostat nemůžete, nebo jakoby, že nemá žádný vizuál z dálky. Ale je tady jedna věc, kterou můžeme vyvolat a rozhodně to tuhle vesničku taky zdevastuje. Já té vesničce dám trochu šance a vyvolám ho kousek za tou vesnicí a zkusíme to tam přežít. Dámy a pánové, tady je žralokonádo. Pojďme vyvolat žralokonádo a já jenom odběhnu, ok? Ať vám ukážu, co je to z dálky. To je prostě obyčejný tornádo, silný, ale lítají z něj ryby. Ano, právě jsem dostal rybu do ruky a prostě opadají na mě delfíni, prostě žraloci. Pokud jste neviděli film Žralokonádo, velmi doporučuji, je to jako kus umění vyloženě. Je, jak to vypadá, když tam budeme chtít jako podívat na to osobně. Auč, ale aspoň máme ryby. Fajn, vypadá to, že to tuhle vesničku jakšak šetří. Ježíš, tohle je tak stupidní, já to miluju, ale docela to bolí, kámo. Ok, hej, ty ryby by mohly přestat. Au, ok, jdu se schovat, ježíš. O, můj bože, my jsme přišli o střechu. Se bojím, že s tímhle nám golem už jako moc nepomůže, no. Jo, tohle je prostě tornádo, co vás zabije rybama. Kámo, to je tak skvělý, já jak jsem už to říkal jako v těch videích o tornádech a tak podobně, tak já definitivně nemám v plánu přestat s lovením. Tohle byla jenom moje první zkušenost, to co jsme dělali, ta série z Ameriky, a z toho pro se budu vracet a doufám, že něco takového uvidím. Ne tak zblízka, asi ideálně z trochu větší dálky, ale každopádně vesničce gratuluju, přežila, přišla jenom o trochu střechy, ale jinak se docela chillujou. Jedna věc, co ještě můžeme udělat, je, že můžeme dělat tornádo ze sebe, a tohle si myslím, že je skvělý prank na svoje kamarády. Nyní jsem já to tornádo, ok? Já ovládám, kam to tornádo jde a absolutně nic neslyším, ale jak se říká, uprostřed tornáda je to nejbezpečnější, sice je to pěkná blbost, ale tady v tom případě to asi celkem platí a já asi ohluchnu, kámo. Ok, hej, já se budu schovat tobě domů, kámo, jo? Nevadí? Já se tady potřebuju vychillovat, doufám, že tady máš místo. Všem barák mizí! Oh můj bože. Naštěstí je to velmi krátký, takže přišli jenom o jeden baráček, no a už je tady docela klid, teda když pomineme, že tamhle vzadu předpokládám se něco, jo, ty krávo, to je tak majestátní, ale vypadá to, že s ledovým biomem to zas tak nic moc nedělá, ani i vidíte, že kolem toho nelítají žádný bloky, což znamená, že to ani žádný neníčí. Trošku mi tady chybí vodní tornádo, protože, co to, proč potom projel ten kruh, ježiš, to bylo hustý. Tak to byla sakra hustá grafika. Každopádně, jo, jak jsem říkal, trochu mi tady chybí vodní tornádo, to si myslím, že by mohlo existovat a mělo, protože v realitě to jsou jedny z nejčastějších tornád. Čičo, utíkej se někam schovat, prosím tě. Ne, tam ne, na druhou stranu, běž do bezpečí, tak hodná. Já jsem profesionální lovec, já vím, co dělám. O můj bože, tady je další vesnička, chlapci. Předem je vás líto. Můžete se všichni schovat, šupejte! Jo, tady už to nějaký bloky nabírá, to je hrozně hustý, tohle mě, já bych to mohl sledovat furt. Každopádně, dámy a pánové, tohle byly ledové ukázky bouřek, které tady jsou. A myslím si, že poslední video bychom si měli šetřit na ohnivý věci, takže můžeme udělat písečnou bouři a ohnivý tornáda, na ty se mega těším a jsem zvědavý, jak budou vypadat. Každopádně stejně jako v předchozím videu, odkaz na tenhle ten mod budete mít v popisku videa a myslím si, že je to docela použitelný mod, pokud máte server s kamarádama, protože ty bouřky se tam objevují náhodně a většina z nich není nějak nebezpečná. Myslím si, že jako já mít svůj server, tak si to tam dám, protože to je prostě jenom cool. A funguje to samozřejmě i bez shaderu, jenom to nevypadá tak dobře a Ježíši Kriste, tady to je bordel hroznej. Každopádně pro toto video to bude všechno, já vám chci poděkovat za sledování a mějte se krásně, zatím. Čau!